Tak teď jsme kámo viděli, jak tady dal prostě extrémní zítku. No to já také často třeba jdu z práce. Dáváš si to běžně takovýhle komba, jo? To já s ním mám problém vlastně. To je hodně ostrý. Tja. A umíš ještě něco takového extrémního? No jako jak já jsem neviděl tohle, takže třeba bych tady mohl vylízt. Jako je tam sice žebřík, ale já vlastně dělám ty extrémní sporty tím způsobem, že dělám něco jinak, takže lezu tam třeba ob 2 příčky. Hovno. Což není normální. Tak to musíme vidět, ale. Tak já můžu, jo? Určitě, pojď. Jo, vlastně ob ty 2 takhle vylejzám. No fakt. Nahoru. Hej, tak to jsem neviděl nic takového. Jo, ob 2. Ob 2. No a vlastně už jsem tady. Tak to jsi hodně velký frajer. A taky umím líst jako normálně se lezet. Já lezu takhle dolů. Takhle dolů, jo? Hej, tak na to bacha, ale. Pojedne, jo? A ještě vlastně udělám jako i parakotou, jo? To je Do kopce. Ty krávo. Tak to je hodně velký. Já myslím, že Metrix má po prdeli, kámo. Jsem rád, že tebe jsem potkal, protože ty budeš hodně velká star v Čechách. Já už musím, tak se mějte Pohodě, a já si musím doma vyboxovat. Jasně, čau. Zdar. Ty vole.